V malém sále Kulturního domu Vltava bude mít výstavu obrazů od 18. do 31. října pan Zdeněk Rubáš. My jsme ho navštívili v jeho bytě v ulici doktora Eduarda Beneše v Lobečku s tím, že ho trošičku vyspovídáme. Pane Rubáši, jak dlouho se věnujete svému koníčku malování? No tak od roku 1964 je to 35 let, pokud dobře počítám. A můžu se vás zeptat, co bylo vaším povoláním? Ano, můžete, byl jsem důstojníkem z povolání, pak jsem odešel po úraze do civilu a pracoval jsem asi 20 let ve školství a nejkrásnější zaměstnání jsem měl v důchodu. Dělal jsem posledního přívozníka na Bechyni, teda na Lužnici, v Dobronicích u Bechyně. Takže teď se vrátíme ještě k malování. Co nejraději malujete? Já mám nejradši krajinu, víte. V Čechách je překrásně krajiny a najít jí, kdo to umí. A ještě k tomu malovat, to by se uživili malíři několik století. A kde vy čerpáte náměty pro své obrazy? Já měl rád Středohoří, Jizerský hory a nakonec Jižní Čechy taky. A vidím tady taky několik obrázků z Prahy, ze Staré Prahy, co jste maloval. No, Stará Praha je přece překrásná. No a když tak člověk chodí, tak si veme sebou skicák, no a udělá si nějakou tu četu a pak to musí doma malovat. No a ještě takovou poslední otázku bych vám dala, jaké máte plány do budoucna? Určitě neodložíte tušku a skicák nebo štětec a barvy a budete pokračovat. Plány mám velké, ještě několik obrazů z Českého Středohoří a pak něco z Jižních Čech a nesmím zapomenout na Kralupy a hlavně na ten krásný most, který tady je přes Vltavu. Tak já vám přeji, ať se vám vše daří, hodně zdravíčka a děkuji za rozhovor. Prosím.